Tuto epizodu jsme natočili na začátku prosince a měla to být jedna z několika speciálních svátečních epizod, které měly vyjít od 23. do 30. prosince. Kvůli tomu, co se stalo, 21. prosince na Pražské filozofické fakultě jsme se rozhodli videa pozdržet a vydat je až v lednu. Chtěl bych vás obzvláště před touto epizodou varovat. Shodou okolností se totiž jedná o příběhy, ve kterých jsou masoví vrazy a vzhledem k tomu, co se stalo v Praze, může být toto téma pro vás obzvláště nepříjemné. Krom toho, že je obsah sám o sobě velmi znepokojivý a brutální. Berte to, prosím, jako varování. Vůbec se nebojte tuto epizodu přeskočit. Vítejte na kanále Noční můry. Kanál, který se zabývá příběhy lidí, kteří si prošli opravdovou noční můrou. Jestli vás takové příběhy zajímají, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Jestli chcete vidět víc příběhů, které tady na YouTube nenajdeš, tak nezapomeň sledovat Instagram Noční můry. Odkaz najdeš v popisku. Teď už ale k našemu příběhu. Jako na zavolanou se v roce 1929 objevily v severní Karolíně v Americe velké sněhové chumelenice, těsně před Vánocemi. Už je čekal jen málo kdo. Lidé začínali věřit, že Vánoce budou na blátě. Ale počasí jim změnilo jejich smutné plány a obdařilo je sněhovou nadílkou. Děti se radovali, hráli koulovanou, stavěli sněhuláky a sjížděli kopce. Jejich rodiče měli situaci poněkud ponuřejší. Museli často sahat do úspor, aby dětem nakoupili teplejší zimní oblečení, nové rukavice a čepice. Jedním z těchto případů byla i rodina Losnových. Pro ty vybavení dětí na sníh znamenalo neuvěřitelné výdaje. Rodiče Charles a Fanny Losnovy totiž měli 7 dětí. Původně jich bylo 8, ale jejich syn v pořadí narozený jako 3. zemřel. Jmenoval se William a bylo mu 6, když podlehl nemoci. Zbývajících 7 dětí bylo láskami rodičů, ale i přesto, že své děti milovali, znamenali pro ně finanční obtíže. Charles a Fanny spolu na ony Vánoce slavili už 19. společný rok. Charles se svou manželkou poznal v roce 1910 a byť se měli rádi a snažili se, tak se nikdy neměli nijak závratně dobře. Ani Charles, ani Fanny nikdy nepatřili k bohatší vrstvě. A měli upřímně hodně co dělat, aby nepatřili ani k té nejchudší. Táta, jako živitel rodiny, šel ve šlépějích svých mladších bratrů Mariona a Elijaha a v roce 1918 rozhodl, že se s celou rodinou přestěhují za nimi do oblasti Germantown v severní Karolíně. Udělali tak, protože to podle Charlesových mladších bratrů bylo místo vhodnější pro život i práci. Jak Fanny, tak Charles pracovali jako nájemní pěstitelé tabáku a jejich sen byl jednou něco vlastnit. Chtěli mít místo, kde by mohli mít celou svou rodinu pod jednou střechou a v bezpečí. V roce 1927, 2 roky před těmito osudnými Vánocemi, se jim jejich sen podařil naplnit a oni si konečně mohli dovolit koupit vlastní farmu na Brook Cove Road v severní Karolíně. Toho dopoledne vyšla celá rodina Losnových z farmy. A jak jsme si už řekli, vydali se do města. Měli namířeno do obchodů, kde si potřebovali nakoupit nějaké to oblečení. Po nákupech však otec rodiny rozhodl, že si trochu vystřelí z kopítka. Oznámil všem svým dětem a manželce, že se projdou kousek vedle a nechají si tam udělat rodinný portrét. Všichni byli zaskočení. Táta o ničem takovém dřív nemluvil a teď najednou přišel s takovouhle nabídkou. Nechat si udělat rodinný portrét bylo nad finanční možnost běžně pracující třídy a zrovna tak i Losnových. Zdálo se ale, že tátu to tentokrát moc netrápilo a oni proto poslechli. Udělali si tedy rodinný portrét a vydali se zpět domů, kde nejspíš vyhledali odpočinek. Všechno se zdálo být normální a i to u Losnových doma normální bylo. 25. prosince 1929 ráno se tedy děti vrhly do obýváku, kde nejspíš našli pár sušenek a trochu radosti v podobě dárků. Možná si všichni užívali i to, jak jsou spolu, to už se však nedozvíme. Každopádně kolem poledne požádala Fanny své dvě mladší dcery, 7letou Mabel a 12letou Carrie, aby se spolu vydali k domu jejich tety a strýčka.
Holky byly zvyklé tetu a strejdu navštěvovat a tak se moc na nic neptali a šli se chystat. Když se dochystali, obuli si boty a vyšli z domu. Nejspíš si vesele povídali jako vždy. Procházeli zahradou kolem tabákové stodoly. Nic netušili, když v tom prásk, prásk! Spoza tabákové stodoly vylétly dvě střely. Obě děvčata padla k zemi. Spoza stodoly se vynořil Charles, jejich otec. V ruce svíral brokovnici ráže 12, které ještě hřála hlaveň. Svižným krokem se spoza stodoly vydal ke svým dcerám, aby si ověřil, zda jsou skutečně mrtvé. Nedokázal to posoudit z pohledu a tak se splna napřáhl a každou z dívek praštěl do obličeje. Když ani jedna z nich nezareagovala, rozhodl se, že je musí uklidit ze zahrady do stodoly. Jednu po druhé proto vzal a odtáhl po zemi do tabákové stodoly. Když si byl jistý, že jsou těla v bezpečí, tak za sebou stodolu v klidu zavřel a s brokovnicí v ruce se vydal k domu. Prvním člověkem, kterého uviděl, byla jeho 37-letá manželka Fanny. Ta vyhlížela na verandě, těžko říct, jestli si výstřely spojila s odchodem dívek nebo nic netušíc jen vyhlížela do zahrady v touze nadýchat se čerstvého vzduchu. Ať už tak nebo tak, každopádně si až příliš pozdě všimla svého manžela, který v zápalu zvedal brokovnici, na její tvář zamířil a prásk. Fanny padla k zemi. 17-letá Marie, která byla uvnitř domu, vykřikla. Bála se, snažila se přemýšlet nad tím, co se sakra venku děje a zároveň nejspíš tušila, že je v problému. Nejspíš běhala po domě a hledala místo, kde by se mohla ukrýt. Dřív, než však našla místo, které by ji ochránilo před běsnícím otcem, tak se mu postavila tváří v tvář. Charles ani tentokrát nezaváhal, jen zvedl brokovnici, nabil a vystřelil. 27-letá Marie padla k zemi. Charles procházel domem dál. Věděl, že v některé místnosti se skrývají dva z jeho synů. Šlo o 4-letého Jamese a 2-letého Raymonda. Kluci se snažili skrýt, byli vyděšení k smrti. Snažili se ochránit jeden druhého a věřili, že to zvládnou, když v tom táta. Charles nemilosrdně popravil i dva své nejmladší syny. Po nich se vydal ke kolíbce nejmladší Mary Lou. U té jediné měl Charles změnit svůj plán. Podle některých zdrojů neměla být malá Mary Lou zastřelená. Vlastní otec jí měl totiž ubít k smrti. Jediný, kdo tenhle masakr přežil, byl prvorozený 19-letý syn Arthur. Ten totiž nebyl v danou chvíli doma. Charles měl Artura ještě před nejmenšími dívkami poslat z domu. Měl mu říct, ať jde na procházku a nevrací se brzy. Artur sice nerozuměl, proč ho otec posílá pryč, ale poslechl ho. Vždycky ho poslechl. Když se pak vrátil konečně domů, už zdáli mohl tušit, že něco není v pořádku. Na pozemku jeho rodiny stáli cizí lidé a taky policisti. Artur byl vyděšený, nechápal, co tam dělají. A když se přiblížil více, jeho panika je narůstala. Přítomní policisté mu oznámili tu nejhorší možnou zprávu, že jsou všichni mrtví a že neví, kde je jeho otec. Policisté pokračovali v seznamování Artura s rozsahem brutálního útoku jeho otce. Všechna těla členů rodiny měla být nalezena ve stodole, kde ležela s kameny pod hlavami a rukama skříženýma na hrudi. Jediný, kdo chyběl, byl sám Charles. Zatímco policisté spouštěli vyšetřování a snažili se zjistit, co se na místě stalo a kde by Charles mohl být, tak najednou všichni stuhli. Z nedalekých lesů se ozval výstřel. Policista, který na místě činu dohlížel na 19-letého Artura, na nic nečekal a rozběhl se směrem, ze kterého vyšel výstřel. Po chvíli doběhl na místo dalšího činu. 43-letý Charles Lawson ležel mezi stromy, bez známek života, s dopisy na rozloučenou, adresovanými Charlesovým rodičům. Po činu se strhlo ohromné vyšetřování, které mělo za úkol přijít na motiv tohoto činu. Kdo by vyvraždil svou rodinu na Štědrý den? Teorie, které se po činu vyrojily, tvrdily nejrůznější. Byly teorie o tom, že Charles měl pár měsíců před tímto útokem utržit zranění hlavy, ze kterého se nějakou dobu léčil. Přátelé a známí rodiny tvrdili, že si na Charlesovi všimli změn, které připisovali právě tomuto zranění. Říkali také, že psychických duševních změn si měla všímat i sama Fanny a následně je měla s přáteli konzultovat.
Ještě hrozivější však byla druhá teorie, která se kolem vražd vyrojila. Až desítky let po vraždě vyplulo na povrch, že se Fanny, Charlesova manželka, měla svěřit své nejbližší kamarádce a nezávisle na tom i dalším členům rodiny, tetě a švagrové, že se obává, že Charles má poměr s jejich v té době 16-letou dcerou Marie. Fanny měla tahle myšlenka trápit a měla se s tím svěřit opakovaně. Kamarádka Fanny, žena jménem Elisa May, měla dokonce prozradit, že jí pár týdnů před těmito osudnými Vánoci měla kontaktovat sama Marie s tím, že se obává, že je těhotná a neví, co má dělat. Při rozhovoru pak Marie potvrdila Elise, že je to dítě jejím synem a bratrem zároveň a že o jejím těhotenství Charles i Fanny ví. Mnozí si tak mysleli, že se Charles uchýlil k tomu brutálnímu rozhodnutí a útoku proto, že nechtěl, aby se dostalo jeho zvrácené tajemství ven. Arthur Lawson žil dál svůj život, avšak ne moc dlouho. 16 let po tomto masakru, když mu bylo 35 let, zemřel při autonehodě. Zanechal po sobě manželku a 4 děti. Bylo okolo Vánoc, když se Judy a Wayne Andersonovi začali domlouvat a plánovali, jak bude vypadat jejich štědrý večer. Bydleli v domě v malém vesnickém městečku jménem Carnation, které se nachází nedaleko Seattlu ve Washingtonu v Americe. Judy bylo 61 let a ještě stále si přivydělávala jako pracovnice na poště, zatímco její muž, 60-letý Wayne Scott Anderson, pracoval jako inženýr Boeingu, což je nadnárodní americká firma, která vyrábí a prodává letadla. S ohledem na svůj věk bylo jisté, že manželé přemýšleli nad klidnějším plánem. Přáli si mít o Vánocích hlavně klid a rodinu blízko. Rozhodli se proto pozvat svou dceru Michelle Kristen spolu s jejím přítelem Josephem Thomasem McEnroem. Michelle a Thomas spolu nebyli nějak závratně dlouho. Jejich známost mohla trvat asi 2 roky. Rodiče si však přáli, aby jejich dcera u štědrovečerní tabule neseděla sama, a tak pozvali i jejího přítele. Kromě Michelle měl totiž přijít i její bratr s celou rodinou. Michellin starší bratr, Scott, měl 32 let. Sebou ke štědrovečernímu stolu měl dovést svou stejně starou manželku a jejich 2 děti. 5letou Oliviu a 3letého Nathana. Judy a Wayne se nemohli dočkat této rodinné sešlosti. Judy si chvíli předtím, než měla dorazit Michelle s Thomasem, šla sednout nad balení dárků. Nachystala si vše potřebné, nůžky, papír, lepící pásku, stuhu, když v tom se ozval zvonek. Wayne šel otevřít a přivítat první hosty. Byla to právě jejich dcera s přítelem. Thomas přišel pozdravit Judy, prohodil s ní pár slov, zeptal se na to, co dělá, jak bude večer probíhat a jak jde její den. Michelle mezi tím trávila čas s tátou. Z ničeho nic se však Thomas zvedl a rázným krokem přišel za Michelle. Vytáhl zbraň a Wayna popravil. Když se Judy dokázala vzpamatovat z toho, co se děje, tak Thomas popravil i jí. Thomas po příchodu do domu měl jen upoutat pozornost Judy, zatímco Michelle měla popravit svého vlastního otce, 60-letého Wayna. Když však vytáhla svou zbraň a namířila jí na zátylek svého otce a zmáčkla spoušť, tak se neozvala žádná rána. Zkrátka se nestalo vůbec nic. Thomas si všiml, že to Michelle nějak dlouho trvá, zvedl se proto a rychle se vydal za ní, kde mu Michelle posunky naznačila, že se její pistol zasekla. Thomas na nic nečekal a vytáhl svou zbraň, nabil, namířil a vystřelil. 60-letý inženýr Wayne Anderson se sesunul k zemi. Judy, která slyšela, že se v zadní části domu něco děje, chtěla utéct. Než se však vůbec zvedla, tak už u ní byl Thomas a mířil na ní. Než Michelle mrkla, padla k zemi mrtvá i její matka Judy. To však nebyl konec jejich plánu. Michelle a Thomas se dali okamžitě do tvrdé práce. Vytáhli rodiče ven, mimo dům a uvnitř začali okamžitě uklízet. Vydrhli podlahu, koberce i další místa, na něž dopadly krevní stříkance. Stihli své uklízení tak, než se před dveřmi objevili další návštěvníci. Vyšel jim bratr Scott s celou rodinou. Scott vešel do domu, naprosto nadšený, těšil se na Vánoce a štědrý večer strávený s rodinou. Měly to být 3 generace Andersonových u jednoho stolu.
podobně dobrou náladu měla i Erika, která v náručí nesla 3letého Natena. Jakmile však Scott s Erikou a dětmi vstoupili do obývacího pokoje, tak nikdy neviděli babičku s dědou, tedy Judy a Wayna. Jediní, kdo je v obýváku čekali, byla Michelle a Thomas. Scott zatušil, že něco není v pořádku, ale dřív, než mohl jakkoliv zareagovat nebo zjistit, co se děje, tak už padal postřelený k zemi. Naprosto vyděšená Erika se otočila na Michelle a zeptala se jí, proč tohle sakra děláš? Na což jí Michelle naštvaně odpověděla, protože mě nenávidíš, vždycky si mě nenáviděla. Erika postřelená dokázala sebrat naprosté zbytky své síly a doplazila se k telefonu, na němž dokázala vytočit číslo tísňové linky 911. Když to však dispečerka na druhé straně linky zvedla, Erika už u telefonu nebyla a jediné, co dispečerka slyšela, byl hodně tlumený krátký výkřik v pozadí a pár slov. Nebylo to bohužel nic, co by nemohlo znamenat i naprosto obyčejnou párty. Po třetím halo, které dispečerka vyslovila, byl hovor přerušený. Tomáš totiž telefon vyroval ze zdi a v nervech ho roztřískal o podlahu. Krátce na to zastřelil Eriku a připravil jí tak o život. Posledními žijícími obyvateli domu se tak stala 5letá Olivia a 3letý Nathan. Michelle s Tomasem však nehodlali ušetřit ani tyhle dvě duše. Michelle se po vraždě Eriky jednoduše otočila na Tomase a řekla mu, ať popraví Olivii a po ní i malého Natena. Tomas nad její žádostí ani vteřinu nezaváhal a jednoduše se otočil k dětem. Dle jeho vlastních slov se dětem nejdříve omluvil a poté zastřelil nejdřív Michelinu neteř a po ní i jejího 3letého synovce. Michelle s Tomasem snad ještě byli v domě, když hodinu po tomto útoku přijela k domu policie. Dispečerka podala hlášení o podivném hovoru, který se jí nezdál, a její kolegové policisté následně vystupovali, odkud hovor na linku přišel. Dokázali konkrétně určit správný dům, avšak stále neexistovala jakákoliv jistota, že nešlo o překlik v kapse, dítě, které se připletlo k telefonu nebo podobný omyl. Policie proto odstavila vozidlo před pozemkem rodiny a vydala se k zahradě. Tam však zastavili. Brána byla zamčená. Zkusili zazvonit a kouknout, jestli oknem někoho neuvidí, ale nikde nikdo. Protože neexistoval reálný důvod k prohlídce domu, ani neměli policisté soudem povoleno vstoupit na pozemek rodiny, tak udělali vše, co dle zákonů mohli. Vyčkali hodinu chvíli u brány, zda někoho nezahlédnou, poté znovu zazvonili na zvonek a nakonec pozemek opustili. A tak první zpráva o tom, že se možná něco stalo, přišla až o celé 2 dny později. Judy totiž měla na druhý svátek vánoční svou směnu na poště. Byla vždy dochvilná a nikdy si nebrala nemocenskou. Nestávalo se, že by přišla do práce pozdě, natož, že by nepřišla vůbec. A ještě k tomu bez omluvy. Juditina spolupracovnice a nejlepší kamarádka zároveň, Linda Thiel, se proto rozhodla, že za svou přítelkyní si jede a zjistí, zda je v pořádku. Stejně jako policisté, i Linda dorazila k pozemku a zjistila, že je zamčená brána. Nehodlala se však nechat zastavit. Kde jinde by přeci Judy měla být než doma, když nedorazila do práce? Rozhodla se proto vykročit k domu. Když zaklepala na vchodové dveře, tak nikdo nereagoval. Rozhodla se proto zkusit vzít zakliku a vejít do domu. K jejímu překvapení bylo odemčeno. Sotva otevřela dveře, tak ji polila čirá hrůza. Hned ve dveřích vedoucích schodby do obýváku ležel Scott. Linda se po probrání ze šoku rozešla směrem ke Scottovi. Měla za to, že by mohlo jít o otravu oxidem uhelnatým a chtěla ho vytáhnout ven z domu dřív, než se přiotráví i ona. Když se však nahnula nad Scotta, tak si všimla, že má v hlavě díru po kulce. Když se rozhlédla dál podobně, uviděla i malé děti, Scottovi děti, jak leží nedaleko svého otce naprosto bílé bez života. Okamžitě proto vyběhla ven a zavolala tísňovou linku. Ženě na druhé straně řekla, že se vydala do domu své nejlepší kamarádky, aby zjistila, zda je v pořádku a že tam našla mrtvá těla rodinných příslušníků Judy. Na hlase Lindy šlo naprosto jasně a zřetelně slyšet, jak je vystrašená a jak se chvěje. Během chvíle celý dům Andersonových obklopili policisté. Okamžitě vešli do domu, kde našli těla obětí. V průběhu vyšetřování se u domu objevil mladý pár.
Jak policie později zjistila, jednalo se právě o Michelle a Thomase. Na otázku policistů, zda Thomas tuší, co se v domě děje, nebo proč tam policisté jsou, odpověděl podle spisu: netuším, fakt nemám ponětí. Ani jeden z nich se však po příchodu k domu na nic nezeptal. To policistům připadalo velmi podezřelé a rozhodl se proto vzít oba dva na výslech. Na výslechu Michelle prohlásila, že své rodiče viděla naposledy na Štědrý den, ale že s nimi nebyla až do večera. Měla se tam totiž stavit s Thomasem jen na chvíli, popřát hezké svátky, dát si kafe a pak spolu měli vyrazit do Las Vegas, aby se vzali. Po cestě do Vegas však měli sjet z cesty a ztratit se. Rozhodli se proto, že se raději otočí a vrátí zpátky domů, což mělo být právě onoho 26. prosince, kdy se vrátili k domu plnému policistů. Později se zjistilo, že Michelle s Thomasem po vraždách nasedli do auta a vydali se směrem do Kanady. Po cestě si však svůj směr rozmysleli a otočili tak auto směrem do Oregonu. Ani tam však nedorazili a pod vodením bloudění na cestách se rozhodli raději vrátit. Po návratu chtěla Michelle vtrhnout do domu a ohlásit nález vyvražděné rodiny. Ale to jí nevyšlo. Policie byla rychlejší a také chytřejší. Poměrně rychle dokázali vyšetřovatelé prokouknout obrovské nesrovnalosti ve výpovědi obou a dostat z nich tak pravdu. Když se policie ponořila hlouběji do vyšetřování, tak zjistila, že celý tenhle vánoční masakr byl o penězích. Scott měl údajně Michelle dlužit 40 tisíc dolarů, což je nějakých přibližně 900 tisíc korun, a měl se s ní přijít o vrácení. Podle slov Michelle, její bratr nikdy neplánoval peníze vrátit. A proč zabila rodiče? Své rodiče měla Michelle zabít proto, že ji vždy sadisticky byli a týrali. To jsou však slova, která se nikdy nepotvrdila. A dle okolí rodiny se jedná o holý výmysl. Pravděpodobnější verzí je to, že Judy a Wayne chtěli po Michelle a Thomasovi nájem za to, že na pozemku rodičů obývali obytný vůz zaparkovaný v zahradě. Pár tam už více než rok bydlel, bez nájmu a jakýkoliv povinností. Teď před Vánoci však Judy přišla s tím, že by bylo fajn, kdyby Michelle přestala od rodičů jen brát, ale také něco přispěla do rodinné kasy tím, že bude platit malý nájem. Ačkoliv neexistoval jediný důkaz o tom, že by Michelle byla kdy týraná nebo s ní bylo jakkoliv špatně zacházeno, tak Thomas Michelle věřil. Dokázala mu nalhat příběhy o tom, jak moc jí bylo a je rodičů ubližováno, a on jí zkrátka věřil a chtěl pomoct. Doslova řekl, že chtěl utéct a vzdát to, když 2 týdny před Vánocemi začala Michelle plánovat tuhle hrůznou událost. Když jí to však řekl, tak mu měla odpovědět, že už nemůže dál, že s sebou nenechá manipulovat a že rozhodně nebude neustále snášet nátlak, který na ní vytváří, že to zkrátka musí skončit. Na to jí měl Thomas říct, že je tady, aby jí chránil, a pokud to znamená udělat hrozné věci, tak je udělá jen, aby věděl, že ona bude v pořádku. Během 2 dnů výslechů zvládli policisté jak Michelle, tak Thomase zlomit natolik, že se jim pachatelé naprosto otevřeli a přiznali a dokonce i ukázali, kam schovali použité zbraně. Policie proto Thomase i Michelle obvinila ze 6 vražd s přitěžujícími okolnostmi. Avšak tak rychle, jak rychle šlo všechno okolo výslechů, už to rozhodně nešlo okolo soudů. Trvalo skoro 8 let, než byli Thomas s Michelle odsouzeni. Jedním z důvodů bylo i to, že státní zástupce vyžadoval trest smrti, což způsobovalo komplikace. Vůbec celý případ způsoboval mediální i společenský poprask. Pořádali se protesty, při kterých se lidé snažili upozornit na to, že odsoudit 2 vrahy trvá déle, než trval život dětí, které zabili. A když už došlo na soudy, i to stálo za to. Joseph Thomas McEnroe byl pod silnými dávkami sedativ a antidepresiv, které mu způsobovaly nepředpokládatelné stavy. V průběhu procesu se tak smál, plakal a prohlašoval věci jako třeba, že tak, jak to s Michelle udělali, alespoň nikdo netrpěl. Řekl, že nechtěli svědky a že bylo lepší ty 2 děti popravit, protože už byli také zkorumpováni. Na otázku, co tím myslí, odpověděl, že viděli smrt vlastních rodičů a museli by s tím žít po zbytek svého života. Bylo tedy dle jeho slov lepší ty děti osvobodit, než je nechat žít s tím, že viděli něco takového.
Řekl, že věří, že se Nathan s Olivií narodí znovu do mnohem lepšího života, protože kdyby je nezabili, tak už stejně měli osud horší než smrt. A prohlásil spoustu dalších bizarních věcí, díky kterým se jeho obhájci snažili soud přesvědčit, že je Thomas duševně nemocný. Po opravdu vyčerpávajících a dlouhých soudech byli konečně oba odsouzeni. Thomas byl odsouzen v roce 2015 k doživotnímu vězení, které si momentálně odpikává ve věznici Washington State Penitentiary. A Michelle byla odsouzena ke stejnému trestu, avšak až v roce 2016. Michelle si svůj trest odpikává ve Washingtonském nápravném centru pro ženy. Tak co? Jaký máte pocit z našich dvou příběhů? Jak si vysvětlujete to, co se stalo rodiny Lawsonových? Myslíte, že za to opravdu mohl udat do hlavy? Může se někdo praštit tak moc do hlavy, že to způsobí takovouto tragédii? A co Andersonova rodina? Proč zrovna o Vánocích? Proč se vůbec vrazi v dnešním příběhu rozhodli udělat to, co udělali zrovna o boží svátky? Co si o tom celém myslíte? Dejte vědět do komentáře. Jestli chcete vidět víc kanálu Noční můry, tak nezapomeňte dát palec nahoru, odběr a zazvonit na zvoneček, aby vám žádné z budoucích videí neuteklo. Do té doby se vidíme v dalším videu druhé řady na YouTube kanále Noční můry.